to byl pohoda, večer, pivko, papírek, kluci, hudba, tohle, že jo, dobrý, a po chvíli přiletěl Thor, ty vole, že si dá sama pivko, říkáme dobrý, a pak začaly šarvátky, Thor se nasral, zabil všechny kluky, dal mi do ruky kladivo, debil, že se musí vrátit do Asgardu, ty vole. No a samozřejmě, ty vole, já v ruce kladivo a policajti mi to nevěří, že jo, tohleto. Ty jsi Santa? Děláš si prdel? Ne, já že bych byl tvůj elf? Vypadám jako kurva bílej fousatej dědek z bambuny do piče. Hej, Patriku, no, všichni rozdíl mezi game a traktorem. Ne, povídej. Žádnej, oba mají mu mi odhobet. Ach, synu, chtěl jsem ti koupit PlayStationy, ale k tomu, jaký jsi měl strašné vysvědčení, tak ti koupím radši úplný hovno. Pakistan, my máme dobře. My máme kozy, ovce i slepice. Já i bukvice. Jej ty mrtvice. Já jsem papal. Já jsem makal. Já jsem kakal. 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 Čudáci. Kakal, kakal. Včera jsem ho poznala, hned jsem se s ním vyspala. Ty seš kurva. Kurva. Penis měl moc veliký a byl tak hrozně divoký. Budeš těhotná, budeš těhotná. Teď jsi mi řekla, že do konce života už mi zbývá jenom 10, ale 10 čeho? Je mi líto, Rašple, už jenom 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ty tam ti podobrý, vyser se na mě. Vyser se na mě, já tohle to dám náladu. Já jsem nebezpečný, jdi na krájem do salátu, dám to tvojí mámě k obědu. Prej bych se hřívo sprchovat, já ti ho nevykouřím, no jasně, tak já se teda vyšuruju, jsem jenom zvědavej, co to bude příště za výmluvy. Je mi teprve 12, mám nějaký davivej reflex, jsem tvoje sestra. Dneska máme svíčkovou, nažerem se, yeah! A celý ten talíř takhle vylížu, dám si 8 kredlíků, hehe! Dnes se policejní hlídka musela potýkat s bláznem, který jezdí na dálnici v protisměru. Pojďme si pustit jeho vyjádření. Ne, a ne v protisměru. To činí ostatní čuráci tady. No maně, je takhle pásla. Tak jsem jí řekl, ještě jednou, ty jedna svině, a no maně ti ukousnu ucho. Ne, kamaráde, nedělej to prosím, ti v restauraci se spojí s Lesna, já řekl, že má pěkný sesky, ale myslel jsem to tak, že umí hezky mluvit česky, ne, že má pěkný prsa. Já vám dal slevu na sushi, vepřový husy, hlavně nech mě být.